Co je? Jsi mě fotila? No, fotila, počkej. Aha, já už vím, čím to bude. Baterky v prdeli? Ne, Paměť v prdeli? ne, Ty mě toto? jo, Nahráváš? jo, Jo? Aha. no jo, no. Tvůj názor? No zase ne to chuť. Něco vem. To je unikátní záběr. Šakapi. Skvělá Reklama? svačinka. Reklama. Nebo tady ten smrad, jak se to jmenuje? Píp. Nebudem riskovat. Mlíko. Jo. A nebo taky píp. Jo, počkej, takže toto bílý je mlíko. A co ještě existuje bílýho? Píp. Ne, koněk, myslím, i kokosový existuje bílý. Existuje i pomerančový koněk. Já nevím. No a jo, když ochutíš ten normální koněk. Jo, ale nemluv mi o koněku, je mi blbě. Ne. Stačilo, za chvíli dál. Rozluč se, aspoň. Slovně. Píp.